Provozovatel Hradeckého akvacentra Správa nemovitostí Hradec Králové vymýšlí pro návštěvníky stále nové akce. Vstup za dobré vysvědčení zdarma nebo 15 minut zdarma o jarních prázdninách přilákalo do tohoto zařízení rekordní počty lidí. Tak připravili jsme jarní prázdniny, které pro nás fungují už od 11. února a až do neděle do 19. února. A mají všichni dneska poprvé 15 minut navíc zdarma. A myslím si, že vidíte, kolik lidí tady dneska je, takže ta návštěvnost je obrovská. Ani příští měsíc nepřijdou návštěvníci zkrátka. Na sobotu 18. března je připraveno vůbec poprvé noční koupání v akvacentru, a to od 18 do 23 hodin. Provozovatel ale myslí i na seniory. Tak akce pro seniory je taky velmi úspěšná. Začali jsme s ní od listopadu a je to každé úterý od 10 do 2 hodin. Seniori vstup do akvacentra mají za cenu bazénu a mají tam i hodinu cvičení zdarma. A je opravdu velmi využívaná. Aktuální informace o programech v akvacentru i plaveckém bazénu naleznete na webových stránkách snhk.cz.